Takže ahoj, já tě vítám u dalšího videjka tady ze stavby mojí mapy Rinoltice. No a jak můžeš vidět, tak jsem opět udělal nějakou tu práci. Samozřejmě jde to pomalu a že teďka momentálně vlastně natáčím jakoby pořád to stejný, to je pravda, ale prostě někdy to tak je a bez toho se prostě jakoby dál nepohnem, jo. Takže i ta prostě ta práce, která se opakuje, tak prostě slouží k tomu, aby ta mapa prostě pokročila. Sice pomalu, ale prostě to k tomu patří. Takže jak můžete vidět, udělal jsem nějaké ty pole, můžeme se na to podívat, ty pole celkem budou velké, ono se to opravdu nezdá, ale je tomu tak. Takže tady máme ten písečák, o kterým jsem mluvil, takže hnedka nad ním budou takovýhle velké pole, což je super, budou tady i menší pole, ke všemu se pomalu dostaneme, ale jak říkám, chce to čas. Tak teďka momentálně budeme začít vlastně pracovat na tomhletom poli. No a co bych vám ještě jakoby ukázal, je to, že opravdu jsem tady dělal třeba tohleto pole, což je vlastně u paneláků, tady máme paneláky, a hnedka vlastně jsem to tadyhle udělal, tady je takový remízek a takový blbej terén, ale je to tam přesně podle reálu, takže je to tam zachovaný jako odkaz. No a což je dobře, tady můžete vidět, že tady jsou takový jakoby díry, to je vyloženě na elektrický sloupy, takže to jsem si tady takhle udělal, načrtnul, abych o tom věděl, takže potom se můžeme ještě podívat, že tady jsem si taky trošku ještě hrál, jak můžete vidět u tady toho našeho dinosaura, ten je prostě boží a to se mi líbí. Jo, a tady opět jsem tady přidal další pole, protože to pole tady je, ono bylo sice jenom takhle, ale já jsem ho trošku zvětšil, když už, tak už, a tady stejně okolo dám takhle les, takhle, takže to bude v pohodě. Tady okolo je docela i vidět nějaká cesta, tak nevím, jestli ji tam nechám nebo ne. Ještě uvidím, jo, ještě na to jakoby čas, takže v pohodě. Jinak, co jsem vlastně tady ještě dodělával, tak je to vlastně tohleto pole, to je taky jakoby na konci vlastně Rinoltic. Říkám, zatím dělám pole takový, který vím, že tady zůstanou na 100%, jo. Tadyhle bych to nechal volný, tady nic dávat nebudu, žádný pole, ale nechal bych to tady prostě, že by tady něco mohlo být, výkupná, nebo prostě, že byste si tady dali hnůj, i když tady by to asi nedávalo smysl. Jo, můžeme si tady když tak něco udělat, takže OK, taky všude říkám, nemůžou být pole, jo, to by bylo fakt prostě úplně mimo. Tak, jinak tady se můžete vlastně podívat. Tady jsem začal vlastně dělat, je to hnedka u té silnice a je to hnedka u této naší benzínky v Rinolticích. Taky pole celkem v pohodě a tak. Líbí se mi to zatraceně dobře, protože okolo je právě, jak můžete vidět, tady cyklostezka. Takhle, takže to je super. A hnedka tadyhle máme železnici, jakoby teda koleje. Takže to je taky fajn. Potom si budu muset trošku v hlavě prostě srovnat, kde udělám prodejní body, jo, a tak, a další prostě nějaký blbosti, co k tomu prostě jakoby patří, jo, takže já jsem myslel, že už budu jakoby dělat silnice a tak, ale upřímně teď se mi do toho ani nechce a hlavně si potřebuju trošku ty pole tady udělat, takže nebojte, ke všemu se dostanem, ale taky u toho nemůžu prostě fakt sedět prostě jakoby pořád, jo. Hodně často vždycky píšete, jako že byste chtěli poradit s tady tím nebo s tam tím a ono, ať se to nezdá, tak je to v celku někdy opravdu hodně náročný. Prostě rád vám pomůžu, když samozřejmě vím. Já udělám tohleto pole, jak jsem tady o tom mluvil, takhle si to tady narychtuju a jdeme pomalu na to. Kdyby náhodou to někdo dělal tak, jak to dělám já, tak neříkám, že to je ten správný způsob, jo, já prostě si to dělám tak nějak podle sebe, ale pokud děláte to tak nějak, jak to dělám já, tak OK. Tady je dobrý to, že vlastně já jsem ani nevěděl, že ty vlastně ty mapy.cz,
že mají tady vlastně to, když si takhle rozkliknete tohleto, ty roky, to je vlastně z jaké doby je pořízený vlastně jako ty letecký snímky, jo. Takže já jsem to fakt nevěděl. Takže tady je to super prostě. A vždycky, když prostě nebudete vědět, jako třeba takhle, máte to slitý v jedno, tak prostě tady prostě zkoušejte proklikat to, jak to je. Vidíte, tady už je to trochu lepší, takhle se vám to zobrazí. Jo, potom zase třeba samozřejmě jinak, jo, ale já si to dám teda na tu 2.18, protože tady je to opravdu nejlíp vidět. Já už to vlastně jsem si to tady zkoušel ještě předtím, aby jsme se nemuseli nějak extrémně zdržovat, takže tím pádem to budeme mít trošku urychlený, tady jsou zase nějaký stromy. Jak to tady je? Já bych to zase k tomu úplně nedával, takže začneme nějak takhle. Ale asi tak. A pak se to prostě nějakým způsobem dodělá. Tak, super. Tady to zase nechci dávat úplně k tomu, protože tady cestu dělat nebudu, jo. Takže tady to prostě nějakým způsobem pojedeme takhle. Necháme tam nějakou mezeru. Ty bláho, jak to udělám tady? Ale jinak je to vidět, že to je celý, takže hele, v pohodě. Takže klidně bych to takhle udělal. Tak, asi tak, hele. Tady to dáme takhle. Tohle mě vždycky štve na tom, jak je toto zelený, tak ono se to blbě takhle dělá. To už je takhle, je to lepší, no. Zase je to moc blízko a někdy je to moc takový, že to je rozmazaný strašně. Tak asi takhle. Ty bláho, co to tady je vůbec? Co to je vůbec? Tady jsou klasicky stromy. A viděl bych to, no možná až moc teďka.
A jak říkám, uvidíme, no. Jedu teďka podle té textury, co tam tak nějak vidím. Tak, OK. Říkám, je to taková jakoby blbá práce, já vím, že to je pořád dokolo, ale musí se to prostě udělat. A říkám, tak jako natočím to pro vás, proč ne? Alespoň tak třeba zase někdo třeba něco jako někomu to třeba zase pomůže a tak, no. Protože kdybych měl takhle natáčet každý díl o něčem jiným, tak to se nedá dělat vůbec, jako to. Jak to vypadá tady? Tady je to nějaký takový zvláštní. A tady je spíš nějaký takovej ten. Asi stromy tam budou trošku. Ukáž. Jo, ale jako dá se to, dá se to. Ne, teďka mě, říkám, napadlo to, že jestli na tomhletom poli právě nejsou ty, no, ty sloupy elektrického vedení, protože mně přijde, že tady vlastně něco vidím, ty bláho, ale ono to fakt vypadá, že jo. Teď se musím trošku zorientovat. Tady je taky dokonce, jo. A si myslím, že to je přesně tohleto. A tady musí být. A oni to pole mají tady. Sakra. Já jsem to neměl asi to pole dělat takhle, ale tady koukám, že je to. Jasný, rozumím. Takže moment. Jo. Tak jo, hele, uděláme to jinak. Uděláme to někde v těchto těch místech. Udělám takhle. Tak. Fajn. A tady je vidět ještě kousek. No tak. Tak, super. A já, no ještě by to chtělo tady takhle. Jo, to je ono. A takhle nějakým způsobem bych to obkreslil. Takhle. To je přesně ono. Jo, je to ideál. Tak. No a tady budeme mít vlastně hnedka vedle pole. Tím je to vyřešený. A potom máme vlastně tohleto pole, neboli teda, sakra, už jsem zblblej. Tenhle ten sloup, takže ale já to udělám asi takhle nějak. Ale tady je o to, abych o tom věděl. Ale já to trošku roztáhnu, aby jsme to měli trošku rychlejší samozřejmě. Šup. No, je to hrozný. Nevím, proč to nemůžou udělat takový jako odladěnější, aby to bylo prostě příjemnější, ty bláho, tohle to je někdy jako fakt hrozný. A je pravdou, že mám starší počítač, ale myslím si, že to bude asi plus minus dělat skoro každému. Tak, OK, zase naštilujem kameru. Ups. Ty bláho, bacha na to. Skoro jsem to tam sejmul. Tak. Takhle, takhle. No a takhle nám to krásně budu pomalu přibývat. Jo, je to pravda, no. Je to jakoby fakt práce takový jakoby dokola, ale co už, no. Prostě to tak je. Tak. Fajn. No a můžeme se podívat, že to pole je sakra velký, ne? Ty bláho, to je hodně velký pole. Takže takhle vypadá naše hotové pole. Necháme to bejt. A půjdeme teda spíš udělat tohleto pole. Jo, to je taky takový fakt velký. Tady potom ještě možná nějaký takový menší. A nebo že bychom to rovnou, já bych to taky asi rovnou takhle udělal, protože takovej kousek tam nechat, to je zbytečný. To asi jo. Potom se nabízí ta možnost ještě jako prodloužit tohleto pole rovnou. Musím taky trošku jakoby u toho přemýšlet, aby to nějakým způsobem vypadalo. A zase než tam dělat nějaký jedno, já nevím, jeden hektar pole nebo takhle, to ani nemá cenu, že jo, to už můžete trošku zvětšit a máte to stejný, takže jdeme prostě na to.
No, bude to tady hodně zajímavý, teda, jak na to koukám. Trošku to zmenším. Tak, začneme asi někde takhle. Pojedem. Jak je to tady? Jo, děláme pořád to stejný, ale tady už to skončíme. OK. Jo, takže příště bych už pomalinku opravdu chtěl teda dělat ty silnice. Ale jak říkám, někdy prostě si člověk řekne, ale já chci dělat tohle, tohle, ale ono je toho tolik, že to prostě nejde jako stihnout. Jinak jsem zkoušel vlastně i ty textury, jako udělat si tak nějak podle sebe, jo, bude to vypadat samozřejmě dobře, ale zase to zabere nějaký čas udělat to přes Spline Street Constructor, prostě ty silnice a potom ty křižovatky a to pospojovat prostě v Blenderu, jo. Zatím bych řekl, že i ty videa a celkově jdou podle plánu, tak jak jsem si to tak nějak nastavil.
říkám, tenhle ten rok zkusím prostě vydávat video prostě každý týden a uvidíme, jak se to jakoby chytne, jestli vás to bude bavit a tak. Zatím vlastně všechno, co dělám, tak dělám vlastně jakoby live, když to tak řeknu. Takže vlastně přesně vidíte, jak ta mapa se staví, no. Ty bláho, další pěkný pole. Jo, no vidíte, ale přece jenom jsem si teďka říkal, že tady jsme zapomněli, že jsme si to takhle mohli. No, ale to bychom mohli, ne? Hele, já bych to prostě udělal. Jako zase než tady dát trávu, tak to se mi taky jakoby dvakrát fakt moc nechce. A tady by se mohli něco prostě takového vytvořit. Ty pole prostě zatím dělám takhle, jak to vidíte. Nedávám tam prostě žádnou plodinu, nic, dělám to jenom kvůli tomu, že ty pole budu dělat potom až v nějaký fázi, kdy budu mít hotový cesty, silnice a ty obchody. Až tohle to všechno budu mít načrtlý, tak si udělám PDAčko, bude to krásně vyfotit, jo. Na to taky nezapomínejte, jo, že potřebujete vyfotit tu mapu, aby ta mapa byla prostě vyfocená jakoby z vrchu. Jo, přesně stejně nevím, jak to vyfotit, ale myslím si, že těch návodů jakoby na ten Giants Editor a na stavění jakoby těch map je celkem dost, takže možností je fakt hodně. Tohle by bylo opravdu pro dnešní videjko všechno. Já doufám, že videjko se ti líbilo a že opět přijdeš se podívat na další pokračování téhleté show. Stavba mojí mapy Rinotice o rozměru 4 km x 4 km. Tak jo, tohle by bylo už opravdu skutečně všechno. Já už se tedy na tebe těším příště u dalšího videjka. Takže pokud se ti videjko líbilo, hoď tam like, odběr a sdílej. A nebo napiš něco do komentářů. Tak jo, tohle by bylo už opravdu všechno, takže se měj a zase někdy. Čau.